hvězda? Jistě, že jo. Pokud vím, tak je váš dvojče. Jak poznám, že je to sen? Když si vesnu, nepamatuji si, jak ten sen začal. Je to pouhý sen. Je to jenom v tvý hlavě. Takže tohle není pravda. To, že se ti něco zdá, neznamená, že to nemá reálný základ. Když třeba miluješ nějakou holku, tak se ti o ní zdá. To, že se ti něco zdá a je to jenom pouze v tvý hlavě, neznamená, že je to pouze jenom fikce. Víš? To je docela zajímavý. To ty jsi zajímavý, Dory. Třeba to, jak ses v 7 letech málem utopil. Nebo jak ti ty dvě ženy předpověděly zářnou budoucnost, že tě bude znát celý svět. Nebo třeba to, jak jsi v 17 letech zachránil tu holku na těch kolejích. To bylo hodně působivé. Proč se mi tohle zdá? Nečekáš poučení, že ne? Vždyť je to pořád jenom sen. Ve skutečnosti teď ležíš někde v lese, seš pochlán, opilej a smrdíš. Patrně by to chtělo sprchu a čistý věci. Takže tenhle sen nemá odůvodnění. Jak jsem řekl, i sny můžou mít reálný základ. To, že se ti teďka tohle zdá, má svůj důvod a svoje opodstatnění. Jaký? To přece nevím. Jsem jen sen. To se mi toho řekl. Taky si myslím. Takže nic? Něco přece jenom, jo? Povstaň, Pavle Dorotko. Ať můžeš jít na cestě k věčné slávě. Protože to, co ti předpověděly ty dvě vědmy, se doopravdy vyplní. Rád bych věděl ještě něco.